Zdravím vás, pánstvo, vítám vás u dalšího dílu z hry Lollipop Chainsaw Repop. Minule jsme vyřídili, minule jsme skončili tady na tom playgroundu s tím, že jsme chtěli vyřídit ty zombíky, ale nakonec jsem se přesto nedostal. Dneska mě to kliklo na začátek mise, protože ty mise jsou tak krátké, že tady ani nejsou savey, uprostřed těch misí to tak vypadá. Koupil jsem si nějaké upgrade na motorovku, dělá to teď strašně rachot, nevím čím to je, jestli to je ten dash nebo co, každopádně jsem zeslabil zvuky, abyste mě vůbec slyšeli. A dal jsem to na první pokus. Nevím jak, ale s 12 sekundama left jsem to dal na první pokus a docela se mi dařilo, řekl bych. Takže měl jsem, no asi jsem měl trošku štěstí, trošku lehce, ale co už, jdem dál. Ještě se prohážem tady tím letím a potom... OK. Co? Come on. Ain't no fucking way. Doing. Teda na tom se asi musí dobře nahrabávat skóre, když... Dobré, kam chceme skočit, ale... Nahoru asi? Toto... Tak, jdeme to zkusit. Ah, never mind. Ty koko, jsem si ten boost zrovna dál, kámo. Něco hle chytá? Bruh. To jsi udělal schválně. No, už se blížíme také k boss fightu, ty mise fakt nejsou krátké, tahle tam má nějakých 30 minut plus minus, jsem se dozvěděl. What the heck? Co to sakra? Running zombies? Fucking stupid. Yeah, what kind of idiot would come up with that? Running zombies. Hej, kamo, můžeš přestat, vole? Ti borci jenom swipují nic jiného. Oni jim swipenu i ve vzduchu. Koupil jsem si to nejlepší kombo, tak uvidíme, jak moc silné to je. Asi vás to nezjistíme, protože... Oh no! Random bába! Hell no! Daniel! Ne, jsem chtěl dodžnout. Shit. No, teď jsem si vzpomněl něco, co chci zmínit rychle na začátku videa. Let's go. Jenom taková random věc, nic úplně jako důležitýho, jenom to, že teďko Sony mělo další ukázku her, jejich skvělých, na State of Play, nevím, kdo se z vás na to díval, pokud se někdo dívá na State of Play a vážně si jako seriózně myslí, že tam bude totiž něco zajímavého ukázaného, tak je mi docela líto, protože samozřejmě jako vždycky, neukázali nic,
kromě Ghost of Yomei, Yowei. Teď se omlouvám, pokud to říkám špatně. What the dick? It's my new phrase I invented. Do you like it? Bro, please stop. Juliet nevymyšlej nic. Dobré. Vypadá to, že už neturem tu motorovku, tak to můžeme trošku vohulit. No, co jsem to říkal? Jo, takže ukázali Ghost of Yowei. Pokud to říkám špatně, tak se mluvám, teď si nevybavu přesně ten název, vzhledem tomu, že to byl jenom teaser krátký, takže jsem to tak nějak proskákal. Já jsem čekal, že tam bude Resident Evil, samozřejmě Capcom nic neukázal, bohužel. Ukázali expanzi na Alana Wakea, takže to vypadá, že nejenže v Control jedničce byl Alan Wake, ale taky v Alan Wakeovi bude Control. Uh-oh. Jsme rychle. Oh, fuck me! OK, plán. Oh no, my squad has joined the zombies. God, Agnes used to be so hot. Now she has an intestine coming out of her vagina. Yelly, yelly. No. Swiper, no swiping! Holy, we better get out of here. Okay, that was sad killing my friends, but also so fun! Yeah. Trošku šílená. Cool! Oh my god, Easter egg! Jo, strašně dobrý Easter egg. I need another tampon. No shit. Tak. Balonky. Jsem dostal mince za to, jak dobře... Počkat, cože? No fucking way. Parma? Jo no, jedna mince za to. Let's go Parma, jak smíně. Máme šopík, máme barely. Protože se budeme dál brouzdat. Dobrá. Mrkneme, co máme v shopu. Přibylo nám pár medailí. Možná nějaký upgrade bychom si mohli koupit. Platinum medaile, the rarest medals. Exchange gold medals for platinum medals. To ani nepotřebuju možná. Máme health upgrade, power, recovery upgrade. Allows Julie to recover from down position more quickly. 40, tyjo, to je za 40, to je docela steal. Aromatic za 60. Magic beans, to ne, to už máme. To jsou životy. Ticket nepotřebujeme. Na to nemáme. Tohle všecko máme už. Hm, dobré. Lollipop si můžeme tak maximálně koupit, ale to nepotřebuju. Tak jo. Dobrý, já jsem si už totiž kupoval ty skilly, že se mi nechtělo to měnit dělat znovu. Každopádně my nemáme na nový outfit, že? Teď kvůli tomu. To jsem nedomyslel. Leda, že bysme trochu připlatili a koupili nějaký tady z těch outfitů, což jakože... Možná bysme mohli, co myslíte? Pro změnu. Dáme Japanese, třeba mají kastu? Si myslím, že bysme mohli. Fuck yeah. That's what I'm talking about, baby. Tak. Japanese maid. Well, what do you think? Damn! You're so hot. Damn! Hmm. Let's go! Držu buniku. Ty a to je tvoje péro. Hell yeah. Nice. A to je ještě jeden z těch, co vypadá jak štaž normálně. Telefon! What's up? Just a tip, sis, but you're moving around too much as you hunt zombies. From a distance, use your homing attack. When they get close, rush in for the kill. It's kind of common hunter knowledge, but you know. Máme kvér nějaký ve skutečnosti? Že se zapomněla zmínit. Není tady něco schovaného ještě? Ani ne. No nic, ten boss fight dneska musíme splnit, takže jdem na to. That's it! Cut!
Nick, it would be really cool if I could implant an MP3 player in your forehead. Co? Ne. iPod all in one. More room in my purse. You realize that's completely degrading, right? Ty kokos, kámo, borci jsou homing. Oh, Nick. To spíš jeho hlava. Žádné lollipopy? Ne. No nic. Tak to běž prosím tě odpálit teda, Niku. To jsem nechtěl. Tak. Wow. One. Oh, feels great to have legs again, even if they are really slow. Five. Six. Seven. To je cool. V tom outfitu made. Rozleskávání. Boží. Oh my god, Nick. That was so hot. Okay. Jako aspoň, že se mají rádi, jako... To je dobré. Jina... What the heck? I hate this. Kámo, kam až jsme letěli? Do druhého města? Jdeme navštívit Santu na severní pól? Jsi rovnou mohla koupit jetpack si, oh my god. You're right, the lightning doesn't strike twice. It strikes like 18 times. Oh shit! Kamo, ona ty mince nebere, když je kousek dál od nich. More firefighters to the rescue. Ani ne. We'll já nechci zachránit, já jsem v cajku. Skuč! I feel like singing It's Raining Men. That would be funny, Nick. Time to kill these effers. Uh-oh. Pol. Ty vole, pol dává. Oh, ona se fakt hodně rychle zatavuje, to je super upgrade. Unlucky. Joink. Budem celá obíhat, to vidím až tady. Jsem nechal jednu mejci, prosím. Tak ne. Tady není nic schovaného. Tam není jako nějaké zelené světlo. Nic, jdem dál. Nastavíme se. Yeeha! OK. Čím víc to poberem, tím lépe. A tam byly mince, to jsem nevěděl. No nic, co se dá dělat. A fuck off! Jak jsem to měl asi vědět, že tam budou mince, vole? Že ta hra si myslí, že předpovídám budoucnost asi podle všeho. To je dobře, no. Cordelia určitě už toho bossy vyřídila za nás, že jo? Mrk, mrk. Aby jsme nemuseli my řezat na kousky. Here comes the sun. Tururu. OK, boss fight. Tururu. Here comes the sun. Co to bude? Nějaký nový kvér, že? By to mohl být. By se hodila dvouhlavňovka? OK, tohle je možná ještě lepší. To je... No, není to lepší. Oh. Granatomet? OK, to mě mohlo napadnout. Jak jinak? Zombie baseball. Aim and shoot at the approaching zombies. Can you score a winning home run?
Sexy holka s granátometem. Shift to aim a press. Okay, to je easy. You shot him instead of throwing a ball at him. That's hilarious. Sweet shot. Neat. Bottom of the ninth, Juliet Starling at bat. Looks like they want to play ball. Uh-oh. Surround the base, make sure he gets the... Awesome. No, tak to je perfektní. Here I go. Woo! You're not getting in the way of my Nick. Yeah. I'll Ted Williams your face. Right. Yes. Neat. Yes. Awesome. Yes. Rad. Yay. Oh, cool. Yes. Ani nevím jak. Když jsem je zabil všechny postupně, ale tak... Who the fuck cares, am I right or what? Yes. OK. Tak já to beru jakože, to jsou XPčka navíc. Znovu? Niku, dohry už tu hru, prosím tě. I'm checking it out, you know what I mean. Kolikrát to poběžíš? Tohle je farma na XPčka, no tak něco, jako on moc mi to teda nedává, ale tak... Oni totiž začnou sprintovat potom. A já mám taky omezenou munici, jsem si teďko všimnul. Nevím, kde to teda storuje všechny ty EMA, ale tak... Na co přebíjet, to je pro amatérie, má right or what? Nejde to skipovat akorát, to je škoda. No, 100 táců! Let's go! Konečně mám vysoké skóre, jakž takž. Ono mi to autoskoupuje? It's a home run! Oh man, this is fun. Yes. Hmm. I should have been team captain. Rad. Awesome. Yes. Ne. Chainsaw Blaster. Yay. Awesome. Your goal. Já budu prostě střílet, dřív nebo později doděláme to. Se za mnou, teď jsem si všiml, že se za mnou ukazuje to, jak oni umírají vlastně. Tím všem ustřelu hlavy, ten nice. To ten typek fakt speedrunuje. To jsem neměl dostat, jsem minul dvakrát. Ta hra mi prostě dává body zadáč, jo? Jako, žádný problém. Doufám, že teď zjistím, že za mnou je celou dobu zombík. Nice. Zombie baseball has its own Babe Ruth and she's a real babe. Tak to nebyl boss fight. I should do this all day, but I think we better move on. Yeah, I guess we should find my sister. I think the ship went over to the school's unrealistically gigantic swimming pool. Totally. Let's go. Hej, ta hra je tak self-aware, já to úplně žeru, kámo. Oni si, jak si dělají prostě prdel z té hry samotné, to úplně miluju také věci. A kdyby se mi, já jsem ani nevěděl, že ta hra je taková jako parodie sama na sebe, už jsem totiž dlouho nehrál tu hru. No, nehrál, neviděl, tak. Juliet, mom, oh. Juliet má motorovou pilu, myslím si, že to je trošku horší, hlavně když se s ní tahá, jako víš co, jako zapřáhujíma. Oh, mám dost medaily. Jdeme si změnit, počkat, když jsme už koupili outfit, fucking idiot, ale...
Tady jsou potom ještě nějaké úplně navíc věci, ty kokos. Tady tyhle ty tři moc nedávají smysl, to bylo nějaké DLCčko určitě. Tady to fakt tuna. Overalls, máš vůbec něco na sobě? Nemáš. Ok, understandable, have a nice day. Waitress, maid klasická. Ty kokoska. Tady to je. Jesus. Jsem si říkal, jak vyzkoušíme všechny outfity, ani za nic, kámo. Skilly? Koupíme nějaký skillets ještě? Máme ještě na nějaké skilly? Fuck it, koupíme skilly. Kolečko, kolečko a levy. Simple attack that starts slow and cuts upwards. Ok. Možná někdy, když randomně zmáčknu tlačítko, tak se to spustí. A chainsaw strike je levy, levy a kolečko. Chainsaw move that allows you to do massive damage to foes on the ground. Ok, cool, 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 dobré vědět. Takže to jsou normální swingy a pak dole. Zajímavý. A to jsou všechny skilly podle všeho. Už nám zbývá jenom vlastně, ne, nezbývá nic, my už máme i Nikův shake. Ok. Hm, tak jo, takže už můžeme kupovat jenom outfity, upgradey atd. Atd. A platinum medaile můžeme kupovat, protože budeme chtít outfity. Rodent Chow Mei. Chow Mei. No nic. Boss time, pause, game, give me the boss. I need it. Let's go. Cordelia. What? Juliet. There's something on you. No, Cordelia. That's just my boyfriend, Nick. Oh, hey, Cordelia. How's it going? Hey, he's cute. Thanks. Ouch. The whole no body thing is cool. I wouldn't have to worry about gaining weight. Food would just fall out of my neck. OMG! Then I wouldn't be as gross and fat as I am now. I don't want chewed food falling out of my neck. That's disgusting. Bye-bye, Strelly! Onward to further victory! Juliet, execute maneuver 54V. Right. One, two, three! Good luck, sis! And you too, cute head boyfriend whose name I forget. Ooh, my budeme mít boss fight přímo na té lodi! You've got a lot of gall setting foot on me ship, Stelpa. Getting a little seasick. All right, boys. Ymir, let's cut this bit into bite-sized chunks. I'm gonna use her face to make a hat. And use her spine as a back scratcher! Let's show her the Viking way! Ah. Na tohle mě připravil SpongeBob a jeho nepřítel, hlavní duch kapitána. Oh shit, to bylo... Já můžu přeskočit toho vola? To se dalo čekat. Lightning has always freaked me out. Yeah! Ha ha ha! Take this! Ha ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Take this! Kokos. Ooh, ne! Grilla vaida! Yeah!
Ty kokos, borec sleduje moje pohyby úplně. Pet, já myslím, že to je mrtvola. No nic, drháme. Doč! Borec se dodžuje, sidestepuje. What, Sam? To není konec, to nemůže být konec. Oh ne. Oh fuck. Hell no. That's not it. Bitch, I don't even see you for fuck's sake. Já vím, že nám ta zbraň dala, že nám zrovna dali zbraň, ale já jsem si na 100% jistý, že musím ten tady achievement, že to musím dohrát bez té zbraně. Ok, já budu muset zabít asi jeho tělo, tak předpokládám. Musíme střílet? Co když nebudu? Já se musím. Možná když počkám. Se budu muset. Tanačím má asi nějak jinak na to musím přijít. To asi nebude jenom tak. No nic. What's with the drums? What is he auditioning for Stomp 2 or something? Wow, co to bylo? A já už vím co, já nesmím zničit jeho nohy, tak proto on vyletěl na ruč, to chápu, tak o to jde. Tome fightu, já nesmím hitnout jeho nohy. Ty vole, borče, ale jako... Už je skoro KO. Kdybych to věděl, ty jo. Mně nenapadlo, že... Ne. Got him. Tak žádný achievement tentokrát. Tak jo, jak jinak. To je... Snad nevím... Ok, už jsem myslel, že to jsem já. Co budu dělat teď? No asi střílet bych měl. Cool attack, bro. Teď jsem chtěl dodžnout, kámo. No nic, já už jsem stejně použil ten... Já ho nevidím. Nic, tu už můžeme rovno střílet, protože jsem stejně použil tu zbraň jednou, takže to je jedno. Rovno můžu dojebat s tím už. Ale tak to není těžký fight na dokončení bez střílení. Ten první byl rozhodně horší, co se týče jako... Prostě obtížností, to ten boss fight není tak těžký. Co chargeuje? On umírá. O čem to mluvíš, Niku? Já kombím. Co to bude teďko? Konečně. Easy biz.
are good for the complexion. This bites my non-existent balls. Okay, then. To by mohlo být Bčko. Pojď mi, prosím. Ačko? Completely awesome. Holy smokes. Je Dčko za čas a nechápu, proč mám Dčko za čas, když jsem to udělal docela rychle, nevím proč, myslím si, že bych to dal rychle, když viděl, co mám dělat, ale Dčko za čas D+, kamo, jak rychle to mám splnit? Já přemýšlím, na čem jsem se zasekal, jsem se musel zasekat na té druhé části teďko, protože tu první část jsem proběhl za 20 minut, ani ne. Tak nevím, co mě tolik zpomalilo. Asi to prohledávání těch barelů a tak, to jsem se asi zasekal hodně. Tam jsem to mohl skrouhnout určitě. No to je jedno. To je pohodové. Ačko je bezva. Sice to musím vytáhnout ještě na lepší čas, ale to je jedno. Chainsaw Blaster from stage 3 onwards. Nice. Tak jo, další boss. O'Bannon Farm je další na řadě. Vypadá to, že tam vždycky je ukázané, s čím budeme bojovat přímo, nebo aspoň tam je vidět ta loď, ale tady nevidím nic, možná, že se to objeví, až jak to doděláme. No nic. A tady to teda bude asi všecko, můžeme ještě otevřít její dům rychlosti, mě zajímá, jestli budu vidět ty stage. Case, messages, achievements, asi ne. No nic, mrkneme se, co si oblečem příště. A počkej, to není obchod, že? To nebude obchod. Škoda. No nic, tak příště snad budeme mít obchod, tak si budu moct koupit nějaký cool. Oh, never mind. Ne, jo, je mind, to je furt to samé. Aha. Jsem se dvakrát na to nahypoval úplně zbytečně. Za kolik to dal táta? Za 11 minut! Počkej, cože? Ale to je jenom první mise. Aha, tu je jenom první mise, tu nejsou žádné jiné, to je jedno kam. Dobré, to už jsme řešili minule, nevím jak to překonat. No nic, tak jo, panstvo, díky za sledování dnešního dílu, pokud se vám video líbilo, jako vždycky, budu rád za každý koment, like nebo odběr samozřejmě. A příště je čas si na farmu dát nějakou pálenku a uvidíme, co nás čeká, nevím, jestli tam budeme bojovat proti nějaké ženské, nebo to bude zase nějaký cápek. Buď to jsou dlouhé vlasy, anebo je to... No, šala to určitě nebude, takže asi nějaký plášť možná, uvidíme, bo to vypadá jako podezřele docela. No, každopádně teda, jak říkám, pro dnešek vše, mějte se a zatím pro příště, pro tentokrát, čus.